Právě jsem odstartoval na svých hodinkách velké lákadlo pro 8. května. Jsou tu další sváteční dny a já začnu hned pátkem a na České televizi, protože vy, když si ji zapnete ve 12:55, tak se můžete podívat na legendární světáky, u kterých se určitě zasmějete. Můžete ale pokračovat dalším filmem Zlatí úhoři, ten je hezký, noblesní a legendární. Pak poskočíme na pohádku Princezna se zlatou hvězdou, no a poslední můj tip právě v tom pásmu České televize je Láska rohatá. Sváteční dny, ty jsou podmíněny samozřejmě počasím, pokud bude škaredě, budeme se dívat na televizi rovnou. Pokud bude hezky, tak chápu, že se vrátíte k Pecka TV ve chvíli, kdy se budeme vracet v čase a podíváte se zpětně, což Pecka TV umožňuje. Užijte si sváteční dny, užijte si moje tipy a budu se na vás těšit zase příště. Teď už ale vypínám.